Obec Kostice ve spolupráci s regionem Podluží v prosinci roku 2022 s projektem snížení dopadů klimatických změn v katastrálním území Kostice navázala na adaptační strategii regionu Podluží na klimatickou změnu. Tento projekt byl podán do dotačního programu životního prostředí, ekosystému a změna klimatu, podporované z norských fondů roku 2014 až 2021 s celkovými náklady přes 20 milionů korun. V rámci projektu byla navržena realizace následujících opatření. Výstavba nové vodní nádrže v katastrálním území Kostice, založení krajinné zeleně, modrozelená infrastruktura v lokalitě Padělky a Uřbitova. Tato opatření mají za cíl posílení odolnosti vůči extrémním hydrologickým jevům v zastavěném území i v krajině, kde reálně hrozí sucho, přívalové povodně, vichřice a vlny horka. A tak si jednotlivá opatření projdeme postupně a začneme u realizace výstavby vodní nádrže. Dne 11.4.2023 byla ministrem životního prostředí České republiky přidělena obci Kostice dotace na projekt snížení dopadu klimatických změn v katastrálním území Kostice v celkové výši téměř 20 milionů korun. Ihned po přidělení dotace bylo předáno staveniště a byla započata výstavba vodní nádrže. Výstavba vodní nádrže má za cíl zvýšení biodiverzity v dané oblasti zasahující i do zastavěné části obce. Nová vodní nádrž bude plnit funkci ochrany před suchem, vodní plocha v letních měsících zlepší mikroklima v okolí a povede ke zlepšení vodohospodářské a estetické funkce krajiny. Jedná se o stavbu vodní nádrže včetně výpustného zařízení s otokovým potrubím, kde na otokovém potrubí vodní nádrže bude zbudována betonová revizní šachta pro možné vyčerpání zbylé vody ze dna vodní nádrže. Přítok do vodní nádrže je projektován pouze ze spodních vod, na naplnění nádrže nebude používána voda z kyjovky. Stavba trvala celkem 222 dnů. Dne 13.11.2023 byla stavba vodní nádrže předána obci Kostice a začala příprava kolaudace díla, která byla ukončena dne 8.3.2024. Druhým opatřením je realizace založení krajinné zeleně, která má za cíl snížení negativních projevů, jako je sucho, větrná eroze, vichřice, vlny horka a další. Tři plánované větrolamy jsou navrženy tak, aby bránily silné větrné erozi, kterou půda v řešené oblasti trpí. Dochází zde kromě škod na majetku obyvatel také ke zhoršení kvality ovzduší prachovými částicemi a postupnému znehodnocování svrchního půdního horizontu. Výsadby jsou navrženy jako poloproudové větrolamy z původních druhů rostlin, jako je dub zimní, dub letní, bříza bělokorá, javor babika, třešeň ptačí, jasan úzkolistý, lípa srčitá a topol bílý, z keřů ptačí zob, dřín, trnka, šípkové růže a brsleny. Po konzultaci s místními myslivci jsou výsadby doplněny o jabloně lesní a hrušně obecné. Cílová výška větrolamu bude 20 až 25 metrů. Stromy jsou na dobu 5 až 7 let umístěny v dočasných lesnických oplocenkách, aby se zabránilo poškození zvěří. Výsadba proběhla na podzim roku 2023. Celkem bylo vysazeno 675 stromů a 606 keřů. Třetím opatřením je modrozelená infrastruktura. Častější sucha a horka, přívalové deště a povodně nebo dokonce extrémní počasí jako tornádo, které se v roce 2021 prohnalo sousedními obcemi, jsou velkou výzvou pro budoucnost. Jedním z nabízejících se řešení je tvorba odolných sídel, která se v létě nerozpalují, nevysychají, kde se zástava prolíná se zelení a kde každá dešťová kapka je v místě zadržena a zužitkována. Zástava v obci Kostice je historicky velmi hustá s domy přiléhajícími k sobě těsně a kopírující ulici. Není zde příliš prostoru pro zeleň a uplatnit zde principy modrozelené infrastruktury vyžaduje přeložení stávajících technických sítí. Když v roce 2022 obec Kostice vytvořila urbanisticky novou lokalitu pro bydlení v lokalitě Padělky, nabízelo se toto místo jako velmi vhodné pro práci s uličním prostorem, zelení i dešťovou vodou. Cílem je zmírnění extrému počasí a lepší hospodaření s dešťovou vodou. Ta bude sbírána ze zpevněných povrchů a pomalu zasakována v místech k tomu vhodných, v průlezích a v dešťových záhonech v ulici. Na těchto plochách budou zároveň vysazeny vhodné druhy stromů, záhony trvalek a vysety pestré luční směsi trávníku. Část dešťových vod je pomocí dešťové kanalizace zachytávána v retenční nádrži a bude využita pro zálivku stromů a zeleně v této lokalitě. Tento způsob zadržení vody v místě spadu má ještě další benefit. Pomáhá v době přívalových dešťů proti přehlcení čističky odpadních vod.
Mezi silnicí a chodníkem se mohou uplatnit záhony s trvalkami v kombinaci nazývané extenzivní trvalkový záhon s autoregulací, který je méně náročný na údržbu a zároveň je velmi pestrý a atraktivní po celé vegetační období. Jedním z důvodů, proč je zapotřebí osázet novou ulici ještě dřív, než zde vyrostou nové rodinné domy, je hlavně motivační a výchovný. Obec chce mladým rodinám a vlastně i starousedlíkům ukázat, jak je důležité hospodařit s vodou, jak stromy v obecní zástavbě zlepšují mikroklima ulice a jak dokážou ochladit uliční prostor. Na zeleň nové čtvrti naváže klidová zóna se vzrostlými stromy u hřbitovní zdi a vycházkový okruh kolem kostic, včetně nové cyklostezky k základní škole. Projekt snížení dopadu klimatických změn v katastrálním území Kostice bude mít prostřednictvím navržených opatření jednoznačný vliv na zlepšení biodiverzity nejen v Kosticích, ale v celém regionu Podluží tak, jak je uvedeno v adaptační strategii regionu Podluží na klimatickou změnu. Vývoj počasí a změny klimatických podmínek posledních let nám ukázaly, že je nezbytné otevírat tato témata a hlavně je efektivně řešit, abychom šetřili nejen přírodu, ale také prostředí, ve kterém žijeme.